Sugar Danny má problém. Sugar Danny komentuje Love Island a to asi nepatřičným způsobem, protože ji vyhrožuje. TV Nova. TV Nova a chtějí po ní, aby stáhla všechny materiály, které má s Love Islandem, jinak ji budou žalovat. A my se podíváme, čistě čorkařsky, se přiživíme na stejový, stejí díky za to video, samozřejmě shoutout dole pod videem a dám ti odkaz i tady do streamu, kdyby ti to přišlo zbytečný, ale mám teď aktuálně asi 180 lidí online, takže to úplně zbytečně nebude a vy se bavte a jdeme si to okomentovat. A dneska si dámy a pánové uděláme po dlouhé, opravdu dlouhé době reakci. Dneska se podíváme na to, jak Sugar Denny má beef s novou. Jak se jí to povedlo? Jak sakra se ti povede jen tak z ničeho nic udělat prostě beef? Ale na tom se můžeš stát jako velmi slavnej. Na tom se můžeš stát hodně slavnej na beefu s novou s novou, se soukromou televizí. Na to musíš mít vole talent. Prostě jde vidět, že Denisa opravdu s tím, kolik let tohle to dělá, že má zkušenosti. Musím dát nahrát hlavé. Zdrhám, toto jsem nemohl vidět. Two years later. Co to je? Sakra, Deniso. Deniso, Deniso, Deniso. tohle se nedělá. To, co to? Talent. Uh. ...první díl a točit druhou, I literally ended my night earlier just for this, takže... Abyste to teda jako jenom pochopili, Sugar Denny se rozhodla, že začne dělat reakce, což je její první takový zvláštní point celou dobu, i mezi tím, co ona vlastně byla kamarádka s Terášem Kuběnkou, tak byla jakože, že. Mm. Já jsem normálně jako v šoku, ale reakční Sugar Denny, kámo, to bude kvalitka. Reakční kanály, kámo, fuj, nemají žádnou přidanou hodnotu, kámo, pořád jenom... Jo, mimochodem, tady proběhlo, že to je horší jak Jabba the Hutt. Zeptám se vás, víte, jak vznikl název Jabba the Hutt? Senior Spielbergo vymýšlel, jak pojmenovat Jabba Hata, hledal ve všemožných jazycích, jak skombinovat žábu a hada. Žába, hat. Čeština to vyhrála. Oh yeah! Takže přesně tak z vámi a pána, vznikl Jabba the Hutt. Jabba, had. Nedělám si srandu, to je legit story, to je legit story. Hejtěj a vytahují sračky na nás a na všechny dobrý lidi, na všechny dobrý influencery. Potom oni ostatně dělali to samý, možná ve finále dělali jak Denisa, tak tady až i horší věci. Zatímco já alespoň jako reakční kanál nevytahuju věci, které já nedokážu vyhledat vlastně jako na internetu. Dozdrojovat, legitimně dozdrojovat a zároveň s tím... Nebrat to úplně ze soukromí těch lidí, ano. Zřejmě, pokud jsou ty věci dohledatelný na internetu tak jakoby už to na tom internetu je, ta reakce prostě na to vznikne. Kdyby nevznikla ode mě nebo od někoho jiného, prostě vznikne na to reakce od kohokoliv jiného. Těsně s tím měli problém s reakcemi, ale teďka, když může vole dělat content ona sama jako reakční a může dělat reakce vole na debilní Love Island, tak je to vlastně najednou v pohodě. Ty brýlečky, jo, jo, jo to je můj typ, takový hipster. Já vám chci moc poděkovat za uh, všechny hezké komentáře. Fakt jsem ráda, že to jako tam jede ta komentář, protože i love it, that's why I do it. A je to trošičku jiné než ty komentary videa, které jsem právě teďka dělala, protože ty jsou jakoby, že rozbíráme jakoby v retrospektivě, co se tam prostě jakoby stalo a bavíme se o tom a je to víc jakoby komentary. Trošku tam ty jakoby skupiny perou, už někomu to vyhovuje, protože by se na LaVilen nikdy nik nik jinak nelí nedíval a někomu to vadí, protože už ten LaVilen celý viděl. Lidi, co mají u Denisy zaplacený Hero Hero, nevím, kolik to je reálně lidí, to se možná ještě můžeme ty vole kouknout, kolik tam pořád má lidí. Jo ale Denisa tam má pořád teďka 2399 lidí. Takže dejme tomu, že prostě nějakých tisíc něco lidí mohlo reálně vidět reakci u Denisy, jak se kouká na Love Island. Tam je problém v tom, že ten Love Island byl ještě pořád za paywallem na boju. Proto vlastně se i... Aha, aha, tak tam je ten problém. Nova hm? jako na že jo. Bře Denisa prosím normálně uje a seriál. Ona si sama jednou prostě zaplatila vojo, to vojo si několikrát zaplatilo, že jo, prostě z lidí, kteří sledují na Hero Hero. Já nechápu, že tohle to nedošlo. Já jsem právě dostala e-mail od novy, že mě zažalují, pokud budu pokračovat v reakcích na Islandu. Tak jsem chtěla udělat aspoň, že třeba to nebudou reakce, ale budou to jenom komentaries. Ale oni tady... Hej, ale prostě, prostě reakční Denisa. Hele, jako já bych to pochopil, že to bude, že na to bude točit reakce v tu chluku, kdy už to bude venku ale ona si fakt jako zaleze za paywall a vykrádá, fakt takhle jako vykrádá něčí obsah. Píšou. žádám vás, aby se z uvedeného profilu okamžitě stáhli veškeré materiály z pořadu Love Island, Cheddar, a SR a následně i žádné materiály v pořadu... No jasně, že je to nezákonný, to je regulární vykrádačka, ano. Ano, přesně tak. ...z pořadu v jakékoliv podobě, včetně fotografií, print či videí nepoužívali. V rámci print screenu bych byl ochotnej se hádat, jestli by jako to prošlo, ale je to jejich materiál a dokud je za paywallem ten materiál, tak si to můžou takhle nárokovat. V tu chvilku, kdy to pustí free ven, tak už si tohle toto nárokovat nemůžou. Jo? V tu chvilku, kdy to vyběhne poza toho paywallu a je to otevřený všem, tak už si to nárokovat nemůžou. Otázka je, jestli to vůbec vyběhne poza toho paywallu. Jo? Ale mělo by ne, oni to pouště to nějakého veřejného vysílání. Já nemůžu ani screen do videa, abyste věděli, o čem mluvím. A jakoby já I kinda saw this coming, ale jakoby přijde mi, že trošku si jakoby kurví promo sami, protože jakoby díky mým reakcím se na ten Love bude dívat milionkrát víc lidí. No to asi ne, Denisko, to se asi nestane. Za tak skvělá známá a ultra, ultra nasekaná celebrita nejsi, aby to byly tolikanásobný víc views, Možná těch 1500, no, možná 1000, možná 500 lidí navíc se díky tomu na to podívá. A vzhledem k tomu, že jim to vykradeš poza paywallu, tak už nemá potřebu se na to ten člověk dívat, že jo? Mm, Tenhle ten moment, <laughs> o tom, co jste se jako i navíc rozhádali, jako ty a Tadeáš, potom, co už jako spolu nejste kamarádi, jo, už tak zajímavá reálně nejsi. Podcast kontroverzní fungoval z toho důvodu, že prostě si tam byla uzvaná ty a tady Tadeáš. A byl to strašný Saigon a to děti milujou. Co je uječený, to je vtipný. A tady až z většinu času, z, reálně z 90%, tady až tam přitáhl tu kontroverzi. Nebudeme no. volet tady dělat, jako že to je děsně dobře, nebo že byl děsně a tohle šikovnej. Prostě jste dělali oba dva, s... ale to, že jste byli. Ale je to to, to co, to, co mu šlo. Jako spolu. To fungovalo, to lidi zajímalo. Teďka, že jste tak nějak oddělený od sebe, Eh, místo toho, aby ty vole Denisa si řekla, dobře. Máme tady info od Sisla, že Sugar Danny vydělává momentálně 356 194 korun měsíčně. Dobře pro ní, dobře pro ní, protože až se od ní každý otočí zády, tak snad bude mít něco naspořený. Ne, nebude, to všichni víme, že nebude, že jo? To všichni víme, že nebude. Jo? Všichni víme, že Sugar Danny si koupí nějaký Balenciaga hadříky, koupí si druhý auto a bude zase na mizině. Já teda se omlouvám, Novo, nebudu už to dělat, rozumím tomu, proč si máte problém. Pokud to někdo z vás nechápe, proč si Nova má problém, tak je to z toho důvodu, že nově tím lesím samozřejmě unikají peníze. Očividně to nechápe ani samotná Denisa, což je vole, já tomu nerozumím. Hele, vykrádat to, co je za pejvolem, je nesmysl. Už se trošičku cítím blběje, že reaguju, ale houklo na mě stojivo video a já jsem si je v poslední době v oblíbil že já reaguju na jeho video pět hodin po vydání. Obírám ho o nějaký views, o nějaký malý views ho obírám, zase nejsem tak velký streamer. I když už se blížím na tu top českou padesátku a nejsem tak velký youtuber, aby ho to nějak poškodilo a stejně vím, že to vydám nejdřív v neděli nebo v pondělí. To znamená, že z YouTube mu neseberu víceméně asi ani jeden view, protože to budu vydávat až v tu chvilku, kdy tohle toto bude prostě je už víceméně nerelevantní video. Denisa sama má podobný způsob živobytí, nebo na stejné bázi funguje i to vojo, jo? Je tam nějaký měsíční předplatný. Stejně jako u Denisy na Hero Hero je měsíční předplatný. Sadím se, že kdyby vole někdo z nás youtuberů udělal taky předčasně reakci na její Hero Hero předtím, než vole vyjde nějaký její pod... podcast vole na YouTube, tak to je taky problém. A ona je taky sama na a neby na nás vole posílala někoho. Ale jakmile se tohle stane jí, v podstatě úplně ta samá situace, že Jako je pravda, že kdyby někdo hrábl Sugardeny na její video, který je na HeroHero, Hero, tak se z toho šugdeny rozčtvrtí. Ta vyskočí z krabičky a bude úplně šílená, tyjo. Bude z toho úplně vyřízená a vykvedlaná. Prostě ona někomu vykrádá obsah a ten tvůrce, ta nová, přichází o peníze, protože oni mají peníze z toho přeplatného a pak mají samozřejmě ještě peníze z reklam. Tak ona si prostě stoupne a řekne, Hmm. Kaříte si tím promo, Love Island je tady na téhle scéně dost velký, dost velký brand, je to dost známý, i bez toho aniž bys to musel dělat nějaký promo, A zase Denisa místo toho... O, a ještě Denisa mohla říct, že by Nova měla aj platit, ne? Víš jak, velmi známá influencerka se zajímá o pořad nový, uhu, Sugar Deni, tady máš 150k měsíčně, děkujeme ti za promo. Aby prostě řekla, dobře, sorry, moje blbost, udělala jsem něco, co kdyby se stalo mně, tak bych to byla akorát na tak zase tady používá nějaký tenhle ten vole dvojí metr, její to úplně jedno vole, nebo ty věci nedomýšlí a je to prostě narcistická osoba, která si může... Bezohledná, totálně bezohledná. dovolit, ona sama všechno si může dovolit, ostatní ne. Když Denisa udělá nějakou věc, nějakou chybu, která by jí vadila u druhého člověka, tak u ní je to v pohodě. What can I do, právě by pokud... Ale tak to už jsme se přesvědčili několikrát stejí, že Denisa nadává, že se jí pokouší zbalit nějaký hubený floutek, nějaký úplně. Y, y. Ale když někdo voní řekne, že je morbidně obézní a že si kope svůj vlastní malý, rostomilý, pěkný, plítký, přesto hrobeček, tak se začne hrozně rozčilovat, že jsou lidi homofobní. Homofobní, jsem. To taky možná. Fetfobní a vůbec xenofobní. Prostě xilofon a banda skojit. Chápeš? Byly na další dva měsíce, super. Ne, já reálně vůbec nevím. Ano, Jorane, ano, Jorane, malý, protože s Denisinou fyzičkou si nedokáže představit, že vykope něco víc, než je tak asi prostor pro pěti korunu. Do toho si potom lehne, hodí si ten obsah hlíny o velikosti pěti koruny na hrudník a bude dělat Rest in peace. Co mám dělat? Já jsem brutálně na... Jakože... Jo, zahrávala jsem si s novou, víš co? Ale úplně to... Prostě já jsem to chtěla dělat. Porážková i Eve, porážková neboli jateční váha, ano, souhlasím. Dělat víš co? Ale... A oni mi tady vyhožují, že mi zažilují a smažou mi <laughs> Což by vůbec nebylo špatný, Deniso. Chápeš? Kdo s čím zachází, s tím mají schází. Že jako prostě ano, konec, jo, dobrý, learn V Hantecu je to, já se omlouvám, že takhle furt skáče, ale aspoň pro tu reakci bude trošičku zajímavější, bude to oživenější a je tam přidaný content. V Hantecu je to dubové spacák, pokud chceš říkat uh, friendly family cestou. Hele, v případě Denisy bych tomu neříkal dubové spacák, ale v případě Denisy bych tomu říkal kontejner. Uh, Lodní, námořní kontejner, jako i, to, z čeho se tady v Česku stavějí takový ty baráčky. Jo? Takový to velký, plechový, tam by se do toho možná vyšla. Lesen, ale já jsem na... Kam to mám kousovat? Kam to mám kousovat? Já se teď dodělal na ten druhý díl, který je úplně bomba! No, to, to máš blbý, holka. Tak ho klidně zveřejní, jenom ho zveřejní. Bude ještě větší hlína. Ono je málo teď těch dramátek na českém internetu, tak jeden soud k tomu navíc. Ha, to se ztratí, Denčo, toho si ní to ani nevšimne, tak pff, je, když plivne do oceánu. Mohli jste mít reálně p... přední českou influencerku, co reaguje na vaši show a budete mít nové diváky. Denisa přední česká influencerka. <laughs> Tady někdo spapal moc Marťánku. Kámo, co ona si furt o sobě myslí. Já mám v sobě tolik teďka jako otázek. Jak to, že Denisa teďka najednou je v pohodě s tím, že vzniká nějaká reakce, jo? Když na ní vznikaly reakce a i třeba jako argument nějakýho reakčního kanálu mohl být. Kámo, Lidi se koukají prostě na tu kauzu s tebou vole. přichází nějaký lidi i za tebou vole. Někdo to takhle reálně může brát. Je to nějaká jako výměna prostě těch diváků. Ve finále je to dobrý obchod. Denisa, ty vole by si vykroutila normálně držku, vyřvala by si hlas ty vole, jak by byla, že na ní vznikají negativní reakce. Já musím tekom říct, že jo, jasně, Denisa kvůli tomu kvičí vždycky jak vsele na porážce. Ale mě by zajímalo, jaký je, jestli ty hodiny jdou správně. Jaký je Stejův pracovní den, jen tak mezi řečí? Fakt by mě to zajímalo, jestli ty hodiny jdou správně, protože já si silně myslím, že ty hodiny nemůžou jít správně. Jo, nebo i kdyby ve finále ta reakce byla pozitivní. Oni obecně reakce, i Tadeáš, i vole Simona, berou jako osobní útok. A sadím se, že většinu těch... Oni cokoliv, co se o nich řekne, berou jako osobní útok. Protože oni můžou všechno, ty jim nemůžeš nic, to je default. To je dnešní default. Reakcí ani nedokoukávají. Jakmile ale ona má možnost dělat reakce. Jo, dejme tomu, že jako by tam i někoho skritizovala v tom Love Islandu, jo. Je jí to zakázáno, nebo jí někdo prostě chytne za pače si, že se to někomu, že se jim to nelíbí, že se to někomu nelíbí. Tak je zase ale pro změnu na že tentokrát nemůže dělat ty reakce ona sama. Kámo, ty vo, já tomu nerozumím. Já nerozumím jejímu mindsetu, jejímu jakoby pochodu myšlenek, vole. A nemusela si dělat vyloženě reakce. Jako je úplně jasný a dělal jsem to i já několikrát. Já s tímhle mám taky zkušenost. Sice ne tak, jako že mě chtěla zažalovat nová za to, ale prostě YouTube taky samozřejmě ti dá jako strike za to, když použiješ něčí jiný obsah. Proto... ano, jestliže použiješ něčí obsah, tak, že ho vytáhneš a nic k tomu nedodáš, může za to dostat strike. To ty reakce musí dělat opatrněji. A, ne, a není to potom taková ta typická reakce, ale víš, stačilo úplně normálně udělat to, že místo toho, aby si měla tady takhle video a reagovala, stejně jako já teďka reaguju tady na Denisu, tak by si to pustila, nebyl by vidět obraz a ona by to komentovala. To by bylo geniální a nikdo by na to asi nemohl nic říct. Tak si mohla komentovat dění, stejně jako dělá rozbory třeba vidrail, filmový, jo, kdy prostě ukáže, jo vždycky nějaký frame, nebo nějakou krátkou pasáž, krátkou scénu, aby divák jenom věděl, o čem mluví. No jo, stejně. jenomže to má jeden problém. Víš, ten problém se jmenuje moc práce. Moc práce s tím. A Sugar Danny by se k to musela naučit stříhat videa a dodávat klipy a vymýšlet prostě jako celou tu formu. Nebylo by to jenom tady si sednu, kydnu telefon a natočím svý žvasty a bez nějaké další postprodukce to vyhodím ven. Chápeš stej? To je ten nejzásadnější problém, který já u toho vidím. Ale jinak se snaží to tomu divákovi popsat. Takhle jsi to mohla udělat ty. Ale po vy jste si to sami, nesnáším vás. Ano, vy jste si to... TV nová, TV nová, vy jste všichni úplní močálové, vy jste se ty komu rozhodili, do měsíce krachujete, do měsíce končíte, Deniska vás vyhlásí a jste úplně totálně vyřízení. Do jednoho jste na celé TV nová úplně vyřízení. Do té poslední uklizečky, od ředitele po tu poslední uklizečku budete všichni, všichni na dlažbu. Denisa to zařídí. Protože je to jedna z nejvíc předních influencer, net. <laughs> To nejde, tyjo, prostě. Stane se úplně kulový, že jo, jasně, nestane se vůbec nic. Denisa přijde o content, a nebo do toho půjde natvrdo a bude žaloba a bude to ještě větší hlína, než bychom si mohli myslet a než bychom mohli očekávat. A doufám, že vyhrožujete i Tadášovi Kubienkovi, který se rozhodl inspirovat a udělat taky reakci na Love a ani si neumí udělat screen record. Tak. Mně jenom přijde jakoby crazy, mě na Denise úplně jako to nejenom na Denise, ale se mě, jak prostě ona sama si něco a začne, nesnáším vás, nenávidím vás, začne to rozhazovat, vole, začne kopat kolem sebe, ué. A začne ukazovat na další, souhlasím. Eh, vole, začne brečet úplně. Potom, aby to nebyl jenom její problém, tak se do toho problému jejího snaží zapojit ještě jiný lidi. Jo, jo, ale víš co, to je přesně ono, já to říkám hodněkrát, když třeba ti zastaví policajti za rychlost. Tak první, co ty těm policajtům řekneš, ale ten pán, co jel přede mnou s lambem, jel ještě rychlejc a proč neberete ho? To je starost těch policajtů, to není tvoje starost. Ale musíš prostě na někoho poukázat, to je viktimizace. To je victim karta. A teď já jsem to tak moc nepokaňhal, on to pokaňhal víc. To je prostě k pláči, jo. <laughs> Ale co čekáš od člověka, jako je Sugar Danny, od člověka, který neví, proč byla druhá světová válka, druhá světová válka a zároveň s tím si myslí, že za druhé světové války už používali internet. Víš, ne? Za 20 let to dámy, za 21 let to dámy a pánové bude rovných 100 let, co PH oslaví své výročí existování. Začalo to odhaleným loktem, potažmo odhaleným kotníčkem. Dnes to pokračuje úplně někam jinám do největších fantastických bizárků, jaké si dokážete vymyslet. A to není poprvé, co tady tohle to dělá. Tohle to, jakoby, na tohle jsem koukal, tohle jsem zmiňoval už jakoby víckrát v jiných reakcích, že ona jakmile má nějaký problém, tak do toho začne zapojovat jiný lidi, jo. A já chápu, vole, že mají prostě beef s Tadeášem, Kuběnkou a tak dále, vole. Tak jako víceméně tahají na tom views, kdyby ten beef neměl a nezůstal tam, tak budou zajímat mnohem méně lidí, ale lidi jsou zvědaví, co se mezi něma děje, když tak dlouho byli spolu a jak moc se hádají a jak moc se nesnáší. Dobrý, ale ty vole, Deniso, to je tvůj konkrétní boj, Denis, uh, Deniso, vole, prostě Nova napsala tobě, že to máš stáhnout, že to je tvůj problém, nevím proč bys jako, chápu, férově, aby to bylo férový, tak asi by Nova potom měla podniknout stejné kroky vůči Tadášovi a dalším lidem, co dělají reakci, takhle na Love Island, stejně takovýmhle jako stylu, jako jste to dělali vy. Chápu, taky by jsem chtěl, aby to bylo fér, ale budeš rozhazovat, má, máchat rukama prostě, že to není vlastně už jenom tvůj problém, že jsou do toho zapojení jiný lidi, ty vole, začneš řvát, že si, že si na novu, že si to po oni sami, jako ty jim dělky. Nevím jak velký, nedokážu tohle to spočítat, <coughs> myslím si, že jako Nova si tohle to dokáže spočítat sama, že na to mají mnohem chytřejší a jako odborněji založení a tohle to lidi, než jsem já. Ale kdyby ta série u tebe reálně fungovala, kdyby lidi začali sledovat víc vlastně Lá skrz reakce u tebe než na boju. To jim prostě bere zisk a myslím si, že bys to měl chápat, protože doslova vyděláváš vlastně peníze skoro stejným způsobem. Ono je to úplně jedno, jaký kdyby. Prostě ber content, který je veřejně dostupný. Ber content, který je veřejně dostupný, a ne za paywallem. Protože pokud je to za paywallem, tak je to prostě a jednoduše krádež něčích zisků. To celý, to je jednoduchý. Dál není úplně o čem. určitě nějaké jako případné vyhovění s novou, protože mi napsal úplně nechutný mail. Nebo jako není zase tak nechutný, je docela slušný, ale jako je zlý. Proto... Sugar Dencha nemá ráda koncept mailů z Takže jako totální disování nový odteď. Protože bro, jako že nepovoluješ používat ani fotky. Myslíš, že fotka má nějak, vole, ujde tvému příjmu? Oni by... Deniso, stanovili si pravidla a tobě, protože to za volem nezbývá nic jiného, než to akceptovat a nějak s tím žít. Prostě řekli, ne, nic nemůže být. Jinak vás zažalujeme nebo zablokujeme. A já nechci přijít o můj hlavní příjem. No ale to nechce i Nova. To je ten důvod, proč jako tohle si to píšou. A přijde mi crazy, že to stále jako nepochopila. Dobře, to s těma fotkama, že její jej vyloženě, jako jestli teda tohle si to fakt napsali, že nemůže použít ani fotky, to si myslím, že je blbost. Fotky jsou tak nějak jedno, screenshoty. Jako jo, ale v případě, že si to vymaněj, tak má smulu, no. Jako blbost to nebude. Oni si to prostě můžou vymanit za jakých podmínek? A přitom by to bylo třeba hrozně jednoduché, kdyby, kdyby Denisa nebyla úplně arrogantní. Slepice napíše na novu, domluví se s něma, domluví si s něma nějakou exkluzivitu. A myslím si, že vzhledem k tomu, že je docela známá, že by to šlo. Že by to šlo. Uh, Poisoner i v jí můžou zakázat činnost. Ne, nemůžou, ale můžou vlítnout na hero-hero a říct tím, že se jedna jejich členka, jeden majitel účtu dopouští nekalé a nezákonné činnosti tím, že vykrádá obsah za jejím paywallem a dává to za jejich paywall, za paywall Hero, hero. No a Hero Hero nebude chtít podstoupit tuhletu žalobu, že jo, protože si nebudou stoupat za kdejakou bandasku, aby ji chránili. Tuplem, když tady by to bylo jako evidentně prohraný 300 z místa, tak by jí Hero Hero dalo ban a smazali by účet hotovo, jo? Ale jako, že furt jako nechápe, o co vlastně jde a proč to tu novou se prostě insane, vole. Já jsem protože jako... Asi nejlíp to napsal Tommy si teďka, můj produkt, moje podmínky, ber nebo nech bejt, amen. Jakoby já vím, že tohle by se jako by nejspíš ale čekala jsem, že aspoň, že aspoň třeba ten první měsíc, nebo první týden. Ale že po první reakci, bro. Dobře, a taky. Je... Ale mají to dobře zmapovaný, to je dobře jako, hele, to je skvělý, že si na to nova hledí, to se mě líbí. Já nechápu tím pádem, proč ty jako si napsala nějaký nechutný mail, jak ty si sama říkala. Mně se jako několikrát stala nějaká takováhle podobná situace, kdy někdo chtěl jako, abych já někomu vyhověl skrz to, že se třeba nelíbila nějak reakce, že to mám upravit, stáhnout a tak dále. Vesně? A proto právě Máš odepsat takovým způsobem, aby toho člověka si spíš přesvědčila k tomu, že to, co ty děláš, není tak špatně a není to tak debilní, jak si ten člověk třeba myslí. No to počkej, počkej, počkej. Eh, dovedu si to představit u tebe, Stej. Ty v hlavě nemáš seno. Dovedu si to představit u sebe. Řeknu OK, dobrý, hele, nemyslím to nějak špatně, pojďme se domluvit, co a jak. Já to mazat nechci pojďme se domluvit na jiných podmínkách. Prostě udělat takový ten vstřícný pokec a fakt jako regulérně v rámci lidských, lidských, možností se domluvit. Dovedeš se představit u Sugar Danny? Hej, Sugar Danny, kdyby napsala AIčku, chat napiš mi dopis pro novu, aby mě dovolili sdílet jejich obsah za paywallem, tak z toho vyleze stejně břečka. Protože Sugar Danny. chápeš, a aby to sama dala dohromady, no tak to absolutně vůbec, kámo. To si nedovedeš představit. I když možná bych si to chtěl přečíst, jako chtěl bych to vidět. Chtěl bych ten pokus vidět, jo, jako nebudu říkat, že ne, ale a, asi by to patřilo do kategorie komedie lomeno marný humor. A asi bychom se hodně pobavili, ale nedovedu si fakt představit, že by něco takového Sugar Danny udělala. Jako nope. <laughs> jako ne prostě. Ty jo. Mohla si jim napsat normální mail, ve kterým by si je požádala o nějaký prostě, nějaký kompromis. Pojďme se dohodnout, pojďme si zavolat, pojďme si říct, jak já... No jasně, jasně, za jakých podmínek bych mohla točit reakce na vás. A oni ti buď to řeknou za žádných, protože nechceme, anebo ti řeknou, OK, tady vidíme cestu, musí tam být logo, musí tam být tohle, musíš nás změnit, musíš na nás dát odkaz a teda a teda a už by to možná šlo. Možná by to fakt šlo. A ten obsah budu moc dělat, aby vás to nes... Dalo se to nějak takhle vyřešit, ale ty si ty problémy děláš sama a prohlubuješ si je, vole. A hlavně si to vytváříš furt ve svý hlavě. Děláš si věci horší, než reálně jsou. A když se na mě se vážili takovým e-mailem, tak doufám, že si dáte pozor i na všechny ostatní lidi, ke... Ježíš Mariano, ty si myslíš, že ty jsi výjimka, že oni si na tebe zasedli. Ježíš. Že to chcou dělat. Jo, na všechny youtubery. Ten čov, na egocentrismus. Asi jsem v životě nepotkal víc sebestředného člověka. Vlastně, já jsem tě ještě nepotkal. Což má svoje plusy. A jsem za to rád. Na všechny TikTokery. Na všechny reakční kanály. Co někdy dávat fotku? Jo, protože když to nemůže dělat ona, tak nikdo, kámo. To je přesně ono, jak ona prostě vole ten svůj problém. Já jsem teď úplně v pokušení normálně jít napsat, říct tady svojí manažerce, ať napíše na novu, že by jsme dali nějaký koop, protože tady mám cca 200 lidí online, nebo řekněme, že průměr 160 lidí online, že bychom dali nějaký koop v rámci La Fakt normálně jsem v pokušení a pak toto Denis se spad pod nos. Hej, Denny, čekuj. Čekuj, this. Hej. Hej, já mám koop s A co máš ty? Ban od novy. ty chce přehodit na někoho jiného ještě. Aby jenom ona nebyla za tu krávu. Ona prostě chce do toho zapojit ještě jiný lidi. Aby se to netýkalo... Denisa je typický Čecháček. Když ne já, tak nikdo. To vám říkám. Když ne já, tak totálně nikdo. A já se o to postarám, aby to tak bylo. Takže ten sám místo toho, aby navázala nějaký smířlivý talk s novou a zkusila si to vyjednat, což jako poměrně známá osoba by měla asi šanci, tak ona se sebere a totálně zazdí a zdisuje novu a bude sničovat ostatní v sexe. Se, že to tak bude. Jenom jí, aby jako ona sama si nemusela připustit, že udělala... Nebo print screen? Davide, si na pozor, OK. Prostě oni si myslí, že když tady povyhrožují mě a já teda nebudu nic vydávat, že oni nějak uniknou jejich líku. Že jako na TikToku nebudou ty díly rozkouskované. Já literally had a promo for free. Já don't even know. si tu angličtinu do špic, prosím. Oni byli jako, že jim parazitu jakoby na tom, jakoby na zisku, že jim uběde na zisku. Proto... No samozřejmě, že jim parazituješ na zisku. Deniso, Deniso, ty lezeš za paywall. A, a, a ona to asi nechápe, ne, ty jo. Že to lidi nebudou kupovat, tak kámo zatím všichni psali, vole, že by se na to nikdy nedívali. Všichni psali. Miluju tyhle ty expresiva, oni všichni psali. Ale že po těch reakcích si dokoupit vojo. A stejně tak fungovaly naše reakce, stejně tak fungují normální reakce. O najednou, když to může dělat Denisa, je to v pohodě. Vlastně najednou reakce jsou obsah, který ona akceptuje, se kterým nemá problém. Protože když ona to může dělat, ona z toho může vydělávat peníze, tak jí to vlastně dochází. Už jí to přijde normální. Kámo, to je insane. Jakoby to ten je? člověk je tak nesnesitelný, vole, já tady na to koukám 21 minut, já 21 minut rozebírám její storíčka, kde jenom je na novu, vole, že si vůbec dovolili chránit jejich vlastní nějaký dílo. A jakože to, to, že, vole, Denisa říká, že by stejně byly líky na TikToku, jo? Tady je takovej dotaz, no jasně, hele, líky budou vždycky ale Denisa se cítí ublížená. Jo? Stejí, to je to. Eee, vši tři její fanoušci jí psali v komentářích, jo. To, se jí, to, co se jí honí v mozku, když vypouští takové bludy. Hele, její mozkové buňky jsou něco jako, když hraje hodně dobrý hráč pinball. Ping, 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 ping. Občas tam zvládne dvě, tři kuličky, vyzne. Dobrý, byli, ale pořád Jméno Sugar liditě lidi tě znají. A myslím si, že opravdu nechtějí riskovat, aby prostě lidi, místo toho, aby si platili u nich vojo, si platili tvoje Hero Hero a koukali se na reakce a na Love Island skrz ty tvoje reakce. Oni to stejně ten další den vysílají v televizi. Já to jako nevydávám dřív než televize, bro. Prostě. <laughs> Ale, <laughs> hej, to je prostě victim kartička za victim kartičkou. Mrd... Oni to prostě vydávají každý večer a o den později jakoby, v televizi. Já si fakt nemyslím, že tomu nějak parazituju. A ani na YouTube to nemůžu dát, protože p mě potom teda zažalovali. Oni mi udělali ty, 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 že buď to smažíš, nebo prostě tě zažalujem. Dobře, tak tím pádem tady reálně, jestli teda to nevydáváš dřív, než to je v televizi. Dobře, asi to reálně nestíháš, teda se stříháte, já nevím. Tím pádem to není o tomhle tom, ale je to o tom, že prostě... Reálně jim bereš dílo, který oni mají vlastně jako autorsky chráněný, jo? Já můžu mít taky chráněný svoje jako autorský dílo a tohleto, ale na internetu funguje něco jako fair use. Jako myslím si, že to do jistý míry, tady tohleto, funguje i u seriálu a tak dále. Já si nemyslím, že Denisa podala úplně, úplně pravdivý vyjádření teďkom aktuálně. E, pořád zůstává faktem to, že to vzala z toho voja. A jestli to má vzít z Voja, je to vzitý z Paypalu, e, Payvalu, jo. Ale nemůžeš prostě ujeb celý díl nějakýho seriálu, to prostě nejde, vole. Jako jo, nejde, ne, jo. Já už, já už těkom je dál nebudu vykořišťovat, abych mu taky e, neujeb celý díl jeden. E, je to celkově je absolutní blbost, vliskám koliv za Paypal a pak e, za, já nevím co má s Paypalem, tyjo, za Paywall. A pak uh, se bránit tím. No, ale oni, oni, já to vydávám, až oni to vydají stejně v televizi. Víš? To je přece blbost. To je přece absolutní nesmysl. Teď, uh, co na to mám říct? Přemýšlej nad tím. Chápeš? Je to absolutní blbost. Kdyby tam měla logo TV nová, měla to nějak zpracovaný, asi, asi jako OK nebo Nova Fan. Ale v tu chluku, kdy tam bude mít logo Vojo, tak je prostě v pasti. Tak je jasný, že je to vybraný z paywallu. Navíc jako vzít fakt celý díl a tvářit se, že ho jako komentuješ a sbírat na tom views. Já nevím teda, jak to má Denisa udělaný a rozhodně to nechci zjišťovat, rozhodně nepůjdu k ní na hero hero a nebudu jí dávat 6 euro, protože by to stejně jenom prožrala. Jo, chápeme se. A docela mě ještě fascinuje fakt to, co říkal Stejno, že Denisa brečí, že ona nemůže, ale že ostatní můžou. Jako, co to je? Nebo i ono postupně dojde na všechny, Denisko. Na všechny. To, že si tě všimli. První je tím, že když se pokusí schovat někam do stínu, tak ty sama tvoříš stín, za který se můžou schovat ostatní. Chápeš? Třeba strom, ty a pak pět lidí ve stínu. Chceš prostě víc vidět, no? Protože seš. Jedna z nejvýznačnějších influencerů. Mně se dělá blbě, já to neřeknu, jo. Jedna z nejvýznačnějších influencerů. Já to neřeknu, prostě to nejde. Nejsi. Jsi jenom uřvaný koště. <laughs> jako co s tím, no? Co s tím prostě? Smula. Smula, no, Denisko. Nemáš být tak vidět. No, a vy mě samozřejmě na YouTube budete vědět, co si o to myslíte, jak to vnímáte. Je to v pořádku brát věci za paywallem, nebo není, a živit se na tom dál? Je v pořádku točit takovýhle reakce? Je v pořádku točit jakýkoliv reakce? A je v pořádku, že si děti nemají kde hrát? A co na to, Jan Jantleskač? A co na to, Senior Spielbergo? Smíří se s tím pan Lukas? <laughs> Já se s váma loučím. Mějte se krásně a přijďte za náma live na stream na Twitch, je nás tady fakt 170, 180, jak se to vezme, jak kdy. A těším se na vás a, buďte v pohodě. Čus, čus, čus. A čekněte mi kofí. Čekněte mi kofí. Teď to začneme taky dělat tak, že budou premiéry, že už těch videí mám hodně dopředu nasekaných, tak budou premiéry na kofíčku a za den, za dva to teprve půjde ven live na, na YouTube a podobně. Mějte se. Čau, čau, čau. Samozřejmě na Twitchi to máte z první ruky. Jasný? OK? Čus! To bylo moc přehraný, ne? Co se neměl dělat. Bych se měl chovat asi na svůj věk, ne? Přijďte za náma live na stream na Twitch, než natáhnu bačkory. A půjdu do dubového futrálu. Čau. Lepší?